Dámy a pánové, dobrý den. Dneska tady máme dalšího hosta, který přišel představit auto, konkrétně Teslu Model X. A dneska to bude hodně zajímavé, hlavně pro mě, protože mě Tesla Model X minula a já bych ji chtěl opravdu vyzkoušet a díky Lukášovi, ahoj Lukáši, Ahoj. si ji dneska možná i vyzkouším. A nejen to, budeme se bavit o provozních nákladech tohoto auta, budeme se bavit o rozměrech, o nákladovém prostoru a tak dále, protože tohle je opravdu už velký kus auta. A já si myslím, že možná časem třeba v nějakém vzdálené budoucnosti, možná v jiném vesmíru se toto auto stane mým třeba hlavním autem do rodiny. Uvidíme. Nechci předbíhat, ale chci se tě, Lukáši, zeptat na úplně první otázku. Proč jezdíš v elektromobilu, to je první věc, a proč jezdíš v Tesle, nebo respektive možná ještě začnu jinak, co jsi měl předtím za auta a proč se rozhodl jít do elektrického světa? No. A my jsme vždycky jako rodina, tak jsme vždycky byli v vozovkách jakoby věrný koncernu. To znamená, my jsme vždycky měli Volkswageny, Seaty, já jsem pak měl i spoustu služebních aut od Octavie 2 po faceliftu, 3 po faceliftu, Golfa 6, 7, pak vlastně Superb 3. generace po faceliftu a vlastně se všema autama jsem najezdil, když bych to tak jakoby shrnul, v průměru 200 000 kilometrů. Já jsem jezdil dřív poměrně hodně, dřív jsem měl nájezd ten roční třeba 60 až 90 000 kilometrů a tím, že jsme byli vždycky věrný v koncernu, tak já jsem vždycky jako koukal po těch koncernech a hlavně u toho koncernu mě se vždycky líbilo, že to bylo pragmatické auto, vlastně podle mě jako logicky v rámci ovládání všech prvků, tlačítek, člověk na to byl strašně dlouho zvyklý. Takže kamkoliv člověk vlastně přesed ze Škodovky do Seatu, tak vlastně všechno bylo plus minus jako identický a hrozně jednoduchý. Že jo. Byl jsem byl jako poměrně velký elektrohater, jako to si řekám na rovinu, já jsem jako elektroauta jsem dřív jako velmi nesnášel a neviděl jsem v tom absolutně žádnou budoucnost. Nenáviděl jsem Muska, jakože opravdu, jakože někdo řekl a jsem si říkal, ty brďo, to je úplně jako pitomec a tohle to všechno. A jako změnilo se to radikálně, najednou prostě stačila jako jedna jediná věc a všechno se to změnilo. Takže důvod, proč jsem šel do Tesly, strávil jsem na tom rok. Rok mě trvalo vybrat vlastně elektroauto. Takže jsem si říkal, dobře, tak jsem jako si začal tak jako zajímat o tu elektromobilitu. A začal jsem klasicky na kanálech, jednak jako byl jako tvůj, jednak jako byl tenkrát ještě Tesláček, že jo, Ondra Bačina, ještě Martin z Nejrychlejší Tesla, když ještě nebyl takový úplně ultra Tesla fan, tak jsem ho jako velmi sledoval a bylo to jako moc pěkný. A hodně mi pomohl Elektroded, Honza Staněk, ten opravdu jako mám strašně rád. A na základě toho jsem si začal tak nějakým způsobem jako říkat, hele, ono to možná není úplně jako slepá větev, ono to možná není jako úplná blbost. A začalo mě to zajímat hrozně technicky. Já jsem i dřív s kamarádem měl jakoby malý autoservis, nebo opravdu aut, řekněme tomu. A asi 6 let jsme se tomu věnovali. Kamarád se tomu věnuje do dneška, dělá v Hradci Králové opravdu jako Mercedesu a je v tom jako naprosto jako špička, jako velmi dobrý. A já jsem teda, protože mě zavál jako pracovní povinnosti jinam, tak s tím jsem skončil, ale měl jsem od jak živa k té technice hrozně blízko. I tím, že jako bydlíme na statku a měli jsme kombajny a traktory a já nevím co všechno, tak vlastně motory a všechno, tak to jako člověk se v tom hrabal jako neustále dennodenně. A začalo mě hrozně zajímat, jak to teda funguje ty auta. No a začal jsem sledovat kanály, jako je Weber Auto nebo Sandy Munro Life, což jsou vlastně, kde to rozebírají do šroubku ty auta a rozebírají jednotlivý články, říkají v čem co je lepší, jak to funguje, jak fungují elektromotory. A pak jsem si vlastně, když se mu začne člověk věnovat, tak zjistíš, že najednou spousta těch věcí přichází od Tesly. A všichni říkají, hele, Tesla to vymyslela, udělali to takhle a najednou je kopírujou. Hele, a Tesla to má udělaný takhle, mají to udělaný líp. Termomanagement, jo, a všechny tyhle ty věci. A najednou jsem si říkal, ty brďo, tak to asi není úplně jako blbá automobilka. A začal jsem se na to jako zaměřovat i z jiného úhlu pohledu, protože já dělám v IT a IT mě hrozně baví a od jak živa dělám v IT. A standardně, když se bavíme s nějakýma zákazníkama, tak řešíme různý
produkty, které jsou na trhu 20-30 let a standardně jsou poměrně nevohebný, a mají poměrně dlouhou jako fázi nějaký iterace a novinek a podobně a jsou většinou tyhle ty věci, které si sebou táhnou, a teď bych řekl jakoby stovky tisíc řádků kódu, mají problém se přizpůsobit jako realitě. A najednou jsem si začal vnímat, jakože vlastně ta Tesla iteruje třeba každých 14 dní. A furt jsem v tom ležel a sledoval jsem ty YouTubeové kanály, jak to funguje a ta technologie a tedy. A našel jsem na Netflixu dokument o SpaceX. A tak jsem si to pustil a vlastně po těch 2 hodinách jsem zjistil, říkat, ty kráso, to je on jako, ať je jakýkoliv jakoby pitomec v rámci toho online světa, tak jako v hlavě to je genius. A to, co on jako udělal, co vymyslel a s čím vlastně on jako počítá do budoucna a jak vlastně on to táhne do budoucna, tu technologii a ten vývoj, no to jako to tady nikdo neudělal jako. A na něm je hrozně vidět, že on nemyslí, teď bych to přirovnal jako v rámci volebních období, ale on myslí v dekádách, nebo opravdu v dlouhých jako 5+, a prostě na něm je hrozně vidět, že on má nějakou vizi a jako jde hlava nehlava, zatím si stojí a že to prostě tak bude. A zatím jako si myslím, že se mu to daří. Nějaký osobní názor na něj mám, to bohužel v tomto ohledu to musím nechat stranou a samozřejmě jako spousta lidem jako přitakám, jasně, nesouhlasím s tím ve spoustu věcech, ale to, co on jako fotovka dělá pro lidstvo, tak si myslím, že má pořád větší hodnotu, než to, že občas na Twitteru někde řekne prostě nějakou hloupost a nebo přitaká Trumpovi nebo něco takového. A jako přiznávám, že já nejsem žádný Tesla Ultras, nejsem ani žádný jako fosilní hater, nebo jak se to říká. Máme doma spalovací auto, máme pořád jako koncern a mám spalováky rád. Opravdu jako se teď tady jela Yaris GR, jako to je nádherný auto, to je úplně jako, že jako, jak u Toyoty nemám rád ty hybridy, tak tohle to se mi strašně líbí, jo. A stejně tak se mi prostě mám rád zvuk jako pěknýho osmiválce, nebo já jsem strávil dohromady asi něco přes rok v Americe, kde jsme jezdili těma velkýma V8 Hemi 5-7 litrů s těma obrovskýma autama, že jo, a jenom takový ten zvuk brumlavej toho amerického auta, prostě, tak mně se to strašně líbí, jo, ale dneska už to nevnímám jako auto, se kterým bych třeba jako chtěl pravidelně jezdit na denní bázi, jo. Příklad může být třeba z Norska, že třeba když člověk jede Norskem, my jsme byli asi 5 let zpátky, tak jsme projeli celý Norsko nahoru dolů, tak vlastně tam člověk vidí spoustu, už tenkrát tam bylo vidět spoustu elektroaut. Ale pak když se s někým jako bavíš, tak ti každý řekne, no já mám doma tu americkou V8, ale já to mám jako když s manželkou odpoledne se v neděli jedeme projet někam jako na nějaký fjord, tak si uděláme nějaké video. A já to naprosto chápu. A přijde mi to, že to dává smysl. Ale to běžní ježdění, který vlastně potřebuje 90% času, tak si myslím, že k tomu to elektro jako je maximálně dostatečný. A tím ještě, když to spojí s elektrárnou, fotovoltaikou, bateriovým úložištěm, případně spotovými cenama a zvlášť než to nějak manažovat. Ale to není vůbec nutný, jo. Já se setkávám hodně s názorama, kdy mi třeba to říká kolega a říká, no jo, ty máš tu elektrárnu, tak pro tebe to dává smysl. Jenže já jsem zase názoru, ano, dává to smysl, je to přidaná hodnota k vlastnictví nebo k používání elektrického auta, ale i bez té elektrárny to dává smysl. Protože ta cena té elektřiny, pokud si ji zasmlouvám, tak je 5-6 korun a v případě, že prostě to auto má rozumnou spotřebu, což ty Tesly mají asi nejlepší spotřebu v rámci elektromobilní platformy, tak vlastně pořád, i když nabíjím doma, tak jsem na třetinových cenách oproti spalovacímu autu a pokud nabíjím veřejně, tak jsem na 50% ceně vůči, a teď to musíme vždycky porovnávat stejně velkýmu, stejně prostornému spalovacímu autu. Takže k tomu jako můj komentář, ale říkám, ta cesta pro mě opravdu jako trvala rok. Já jsem se musel jsem odbourat všechny ty věci, jakože, že jsem fakt to nesnášel a hodně jsem přitakával těm výfukům někde v elektrárnách nebo komínů v elektrárnách a fakt jako, ale ta situace, která mě jako tak jako vzala, tak mě to k tomu dohnalo se tomu trošku pověnovat. No a na základě toho takhle vzniklo a to byl dlouhý monolog. A jako musím říct, že Lukáš je jeden z těch lidí, kdy položíte jednu otázku a máme hotovo, takže my to můžeme tady rovnou zabalit a odjet, ale zase dělám legraci.
Teď mi jde o jednu věc. Ty jsi říkal, a já to můžu potvrdit, že vlastně Tesly mají velmi dobrou efektivitu. Ty to auto užíváš od května a mě by teda zajímalo, jakou máš zkušenost s tou spotřebou. To znamená, jakou máš reálně spotřebu na tom autě. Tady je za těch 15 000 kilometrů, tak mám 22,2 kW. Nutno říct, že to auto má tažní na 2,4 tuny a my poměrně často taháme vozejk s pískem, s hlínou, takže já kolikrát jako opravdu v těch 5000 kilometrech bude, bych řekl, třeba 10% jako tahání vozejku. Jo? Záleží jak často, no. Záleží, co manželka potřebuje zrovna. A zahradu. Ale i v rámci tahání toho vleku, tak jsem byl překvapený, že ta spotřeba, pokud nedělám jakoby hlouposti, což i s tím vlekem to člověka jako trošku jako škádlí, tak se dostanou okolo 30 kW. Záleží ne spíš, jakoby bych řekl, na váze toho vozíku, ale spíš na tvaru toho, co táhnu. Jestli to je prostě objemný, to znamená, má to velký odpor jako vzduchu, tak je to samozřejmě mnohem znatelnější, ale ta spotřeba je jako úplně jako nebe a dudy. Já jsem čekal, když jsem to vlastně si počítal a řešil jsem spotřebu a porovnával jsem to, tak jsem počítal, to bude tak 24-25 kW, ale ve výsledku já jsem schopen při dodržování rychlostních limitů tak jezdit za 18 až 20. No, to je vynikající spotřeba. Já mimochodem tady na tomto autě mám mezi 12 a 16, protože samozřejmě je to jinde váhově, je to jinde rozměrama a tak dále. Na to, že Tesla Model X má přes 5 metrů, jako to auto je prostě jako neuvěřitelně efektivní a jako ani tomu nechci věřit. Jo? Ale hlavním parametrem u výběru toho elektroauta bylo záruka na baterii, 8 let, 240 000 kilometrů, což trojka ani Y nemá. 6 míst, možnost 6místní varianty, protože třeba v Superbu já jsem měl problém, že když tam dáš 2 sedačky, tak vlastně doprostřed je problém třeba i se psem. A úložný prostor, to znamená jak vzadu, tak vepředu. A případně tažní zařízení. Já jsem jakoby chtěl z principu tažní zařízení minimálně na 2 tuny, což vlastně je jediný elektroauto, který má, a myslím si, že snad globálně, tak je opravdu jenom tohle. Takže to byl můj hlavní důvod. A další, možná pro někoho třeba neúplně důležitou, tak já jsem chtěl transparentnost. To znamená, já jsem chtěl vidět, co v tom autě je za baterky, jaká tam je technologie, jaký tam jsou motory. A mě to hrozně zajímalo, protože v rámci fosilního světa to funguje tak, že vlastně ta automobilka plánuje na 4 roky minimálně dopředu. To znamená, ona si musí zajistit subdodavatele, dodavatele, musí zajistit nějaký vývoj, ten vývoj si kolikrát nedělá sama, ale dělá ho nějaký subdodavatel a musí se zavázat k odběru, a teď třeba v rámci elektrické platformy, ale můžeš si to představit třeba na odběru motorů, řídících jednotek a čehokoliv jiného, tak se musí zavázat třeba, že odebere 2 miliony baterií packů. Třeba během těch 4 až 6 let, co třeba bude životnost nebo výroba toho vozu. A teď si vem, že za 2 roky najednou někdo přijde s tou solid state, nebo semi-solid state, nebo s něčím jako novým a najednou řekne, hele, to je bomba. A teď Tesla řekne, dobře, dejte nám 2 týdny, možná měsíc a my to do toho začneme lifrovat. Jo? A teď najednou, a to je třeba ten důvod, proč těm evropským automobilkám prostě ujíždí ten vlak a musíme zavádět ty cla a podobně. On to není jako, že chráníme ty spotřebitele, aby si koupili jakoby levnou Čínu. A ta Čína je dobrá, potažmo bezpečnost v rámci jako informací dát a tedy to můžeme brát jako ano, jeden faktor. A na druhou stranu, u toho evropského výrobce já nikdy nemám jistotu, co v tom autě přesně je. Tady je to úsměvný. Tady je 7500 tužkových baterek, že jo. A to auto, tu baterku má, už používá 14 let, 13 let. Samozřejmě tenkrát to byly baterie to pack, teď už je to baterie to, jo, nebo už to byly to jiné formy, teď už to je zase trošku vychytenější. Ale třeba u Enyaqu, tak v prvních fázích tak tam byly pouch články, což jsou ty pytlíkovky, pak tam byly prismatický, pak to zase změnili, vždycky podle toho, koho nakontraktovali na výrobu. Teď někteří měli horší degradaci, někteří měli lepší degradaci a tohle to mě hrozně vadí, že třeba když bych si koupil ID.7, což se mi hrozně líbí to auto, jako designově, tak vlastně já nemám jistotu, co tam je.
a on mi to ani nikdo jako neřekne. On mi někdo řekne, hele, asi tam jsou prismatické články. Ale mě by třeba zajímal, jak funguje ten termomanagement, jo. A to bylo třeba způsob, když, a to je možná úsměvný, já jsem měl Superba, měl jsem s ním jako, mě to úplně jako extra jako žíly netrhalo, ale měl jsem s ním jako velký problémy. Tam bylo asi 20 reklamací. V servisu to bylo strašně dlouho, neustále, výměna, přehrávání softwaru, text toho volej několikrát, musel jsem to i dokazovat, že z toho teče volej a takovéhle věci a na 40 000 měl to motor venku a převodovku venku a na 100 000 vytekly tlumiče a takovéhle věci. Prostě měl jsem asi nějaký páteční kus a já jsem přišel do té Škodovky a říkám, dobře, a to už jsem se zajímal o to, ale to říkám, ale máte tady to Enyaq, půjčte mi ho. Tak oni teda jako, že jo, dobře, jak mě ho půjčili na víkend a jsem si říkal, tyjo, super, budu nadšenej. A já jsem víceméně nadšený byl, protože to, co jsem od toho čekal, tu dynamiku, to zrychlení, to bylo jako pecka. To bylo na to, že to byla zadokolka a tenkrát to ještě byl ten původní motor, tak to bylo jako velmi povedený auto. Ale já jsem do toho sednul, to svítilo jak vánoční stromeček. Já jsem volal do servisu, říkám, hele, tady to píše jako kvanta chyb a podobně. Říkám, ale to neřešte, to prostě není hotový software, to prostě vůbec nemusíte řešit. To prostě jako u toho vašeho Superba, to je velmi podobný. Jsem říkal, dobře, no. A pak jsem to vrátil a já jsem přijel v pondělí vlastně to vrátit a já jsem to dával tomu prodejci a já jsem ještě jsem nic neřekl a on řekl, to je strašný, co? To byste si v životě nechtěl koupit tohleto. Ale to mi řekl. A já jsem říkal, ty brďo, tak jsem mu jako říkal, no, tak jako byly tam nějaký jako problémy a to, ale říkal, nekupujte si to, fakt si to nekupujte. A takhle jsme se jako rozloučili. A vlastně já, když jsem pak šel třeba do servisu i pro tu Škodovku, a to už mělo třeba 15-20 servisních událostí, tak ten servisák mi řekl, no bejt váma, kdyby to šlo, já bych to vrátil. Já tě přeruším, protože dvě věci. Jednak ty jsi mluvil o tom zavazadlovém prostoru, který jsi potřeboval na tu Teslu, mluvil jsi o záruce a tak dále. Samozřejmě to jsou velmi důležité parametry toho. Velmi mě zaujalo to, že jsou u těch koncernových aut třeba ty kontrakty jako různě. To mě jako zaujalo docela dost, protože tady máš jako nějakou aspoň jistotu, že ta Tesla to udělá nějakým způsobem. A my se tady jako podíváme na to, jak to vypadá s těmi rozměry. Já si dneska normálně vezmu metr, protože mě to osobně zajímá a možná to bude zajímat i vás. Pokud to vás to nebude zajímat, tak to přeskočte na tu jízdu potom. Ale ještě mě, co mě vlastně velmi, velmi jako zaujalo v tom tvojem dalším dlouhém monologu, tak bylo to, že jsi říkal, že vánoční stromeček a že tam prostě byly nějaké chyby softwarové a tak dále. Mně se třeba strašně na Tesle líbí, jak to neustále upgradeuje, že tam vlastně žádné po 33 000 km chyby v podstatě nemám, jo. Ale a s tím si dovol nesouhlasit. Dobře, právě proto se na to chci zeptat. Ty jsi mi dokonce i jako na těch našich SMS-kách si mi psal, že tam jsou nějaké jako problémy. Ty tam máš 15 000, tak řekni mi teďka, ať zase neděláme Tesla nějakou jako velkou reklamu, co na druhou stranu podle tebe tam špatně, jaké jsi měl problémy, reklamace, servis, chování servisu a podobně? Musím říct, že když jsem to auto vybíral, tak zastoupení v Praze bylo naprosto perfektní. Jak jako spoustu lidí má třeba, prezentuje špatné zkušenosti, tak já jsem tam měl opravdu jako, já se nemůžu na ně stěžovat. Byli milí, auto mi půjčili, kdykoliv jsem chtěl, telefon mi zvedli, na mail mi odepsali, sice se zpožděním atd., ale prostě fungovalo to. Dokonce mi řekli, že auto přijede do konce května a já jsem tomu nechtěl věřit, protože jsem viděl, že ta loď teprve jako výjíždí z Ameriky, já jsem to sledoval a říkal, to tady bude. A opravdu do konce května to auto přijelo. A předání, jako všechno bez problému, samozřejmě není to nablízkaný předání, že by to byla nějaká ceremony a podobně. Je to takový, jako, že tamhle je auto, tady máte kartu a potvrdíte to v telefonu. Ale jako, já jako nejsem typ člověka, který by potřeboval to nějakým způsobem jako obohatit jako něčím takovým. A hlavně, já jsem od začátku věděl, do čeho jdu. Já jsem věděl, že už nejsem jakoby early adopter, protože to už jsou ty lidi, kteří to bylo 5 let, 10 let přede mnou, ale moc dobře jsem věděl, že to bude mít jako chyby. Věděl jsem, ale na rozdíl od jiných jakoby výrobců nebo automobilek, tak jsem věděl, že ty chyby, že tady je velká šance, že ty chyby budou po čase odbourávat a budou se vylepšovat. Takže z toho jsem do toho šel, takže vlastně já nejsem jakoby na to auto naštvaný, že něco nefunguje nebo že něco funguje blbě, protože já jsem dopředu věděl, jak to bude a s tím jsem do toho šel. To bylo jakoby v vozovkách to moje riziko, které já jsem podstoupil.
A což zase chápu, že pokud někdo jezdí pěkným bavorákem, pěkným Kodiaqem a podobně, pěkným Golfem, tak jsou věci, třeba dešťový senzor ho bude štvát. Jo, prostě jako na rovinu, prostě toho bude, a byl bych jako mnohem jako razantnější, bude ho to štvát. Ale je to řešitelný. Ale já jsem prostě věděl, že do čeho jdu, takže i jsem věděl, že to nebude mít páčku na blinkry a podobně, takže já jsem s tím úplně v pohodě. A nějaké teda reklamace? Jo, jedna reklamace je. 2 reklamace, jedna jsem teda vyřešil. Byl jsem překvapený, jak funguje Tesla Service. Pozitivně? Pozitivně. Aha. Překroutil se mi pás na sedadle vzadu, že prostě to zapíná, když jsem to zapnul, tak ten pás byl překroucený. Jako všichni mi říkali, hele, to je IQ test. Tak teda s kolegou jsme na to nepřišli, tak jsem to vyfotil, v telefonu jsem udělal servisní požadavek, vyfotil jsem to, napsal jsem to, že je překroucený pás a že to prostě jako, že to je takhle. A normálně za půl hodiny mi napsal technik do té zprávy napsal mi postup asi ve 4 bodech, jak ten pás mám narovnat a znova ho jakoby překroucený vložit zpátky do sedačky, aby se to opravilo. A že když se to neopraví, ať dám vidět, že mi objednají nový navíječ s pásem a domluvím si schůzku. Tak jsem říkal, dobře, šel jsem tam, podle návodu jsem to různě napřehejbal a opraveno. A další věc je, že vzadu je držáček na kabát, a on je asi s pružinkou a nedrží nahoře, nejde zacvaknout. A nevím, jestli to je z důvodu, že by se tam že by se tam dalo něco těžkého, nebo jestli jsem někoho vez, že si za to pověsil, nebo něco takového. Udělal jsem zase fotku, servisní aplikace, tady to nebylo půl hodiny, tady to trvalo asi 1,5 hodiny a za 1,5 hodiny mi přišel požadavek na sjednání servisního termínu, dali mi 5 časových oken, 5 dní a 5 časových oken, kdy si můžu ten termín vybrat, tak jsem jeden odklepnul a napsali mi, že pokud by byl volný mobilní servis, že přijde mobilní servis a že když ne, že se mám dostavit do Prahy a že to bude asi na 30 minut. Takže jako s tím jsem úplně v pohodě, protože u Škodovky já jsem v tom servisu jako proseděl dny, plus jsem musel někoho manželku otravovat, aby mě tam dovezla, že kolikrát neměli náhradní auto nebo mě ho nemohli půjčit, tak aby mě přivezla zpátky a zase aby mě tam odvezla. Teď kolikrát jsem těm lidem musel volat do toho servisu, aby se to naplánovalo vůbec, že jo. Takže tak no. Hele Lukáši, já si myslím, že tady tohleto auto není způsobilé pro provoz, jako 2 tak důležité a závažné věci, jako je háček na ty, jo, a překroucený pás zadní. Nutno říct, že jsem potkal jsem, já jsem si o tom hodně zjišťoval, mě třeba zajímala kvalita interiéru. Potkal jsem kluka někde ze Zlína, který přijel na jednu akci, kde jsem byl s X-kem, co bylo 2021, ještě to před refresh. Tak říkal, hele, měnili mi tam polosy 3krát, mám na to 200 000, měnili tam 3krát polosy, měnili mi baterku, interiér překvapivě byl úplně netknutý na to, že opravdu to auto používá denně, to jsem byl velmi překvapený. A jinak auto jako vypadalo velmi pěkně a ptal jsem se ho a říkám, a po těch jako věcech jako šel bys do toho znova a on říkal, jo, samozřejmě, že by do toho jako znova šel. I když těch 5 servisních událostí, co za těch 200 000 km měl, tak pro něj byl prostě nějaký blokr, že to auto někde zůstalo viset a že se pak nerozjel, tak ano. Ale to se stane, jako jednou se stane asi každému, jo, pokud jako furt netočíš auta každý 2 roky nebo každý rok, tak prostě čím to auto je starší, má víc najeto, tak ta pravděpodobnost jako je větší. Na druhou stranu vždycky to bylo na záruku, nikdy nic neplatil. To, že odcházejí poloosy, to jsem moc dobře věděl od začátku. Tady už je nějaká 12. generace poloos, což jsem jako byl překvapený, že někomu pořád jako to vyplatí vyvíjet, tak tady je nějaká 12. generace poloos, kde už tvrději, že opravdu jsou dobrý. Myslím si, že problém je ten, že oni, když to auto začali vyrábět, stejně jako S-ko, to byly vlastně ty první modely, se kterými šli na trh, tak měli podvozek z Mercedesu nebo něco takového, jak ty měchy, tak vlastně to auto bylo těžší, než byl stavěný ten podvozek. Takže si myslím, že na základě toho to bylo asi dost opotřebený, no. Ale já jsem s ním spokojený. Hele, já děkuji za tu odpověď, která byla opravdu jenom stručná. Já bych nerad jako zabředl do Lukášova intimního života, rodinného života, ale mám takový pocit, že ho manželka nenechá moc mluvit teda doma, že se to kompenzuje tady. Ale je to super, já jsem moc rád, protože to jsou nejvděčnější hosté, kteří jsou schopni jako mluvit a vlastně moderátora
v tomto případě jako moderátor nemusí neustále vymýšlet a nahazovat takzvaně, což je perfektní, to jsem moc rád. Poslední otázka, prosím tě o velice stručnou odpověď, tak do 5 minut. Tady máš nějakou folii, nebo co to je? Folie tam je. Folie. No dobře, takže... Dobrý, tak to je fajn. Ale tak to bylo hodně stručná odpověď, jako děkuju. Nemusíme to rozebírat už dál. Folie tam je. Pojďme se teďka podívat v dalším vstupu nebo další části tohoto videa na to, jak vypadá interiér, jak vypadá zavazadlový prostor. Na to asi budu potřebovat, Lukáši, tebe, abys mi pomohl to natočit. A já ti řeknu na rovinu, je dobrý si zeptat, proč tam ta folie je. Proč tam ta folie je? Protože to má problém s lakem. Dobře. Ta auto. No, tak jo. Opravdu, jako... Ano. Jako pokud jdete do Tesly, počítejte s tím, že ten lak není úplně kvalitní. Na rovinu. No dobrý, tak jo, teď se podíváme. Já si vezmu metr a s tím metrem budeme měřit dneska. Dneska budeme měřit. Já si myslím, že to je důležité, protože já jsem měl předtím SQ7. Dneska, kdyby se rozhodoval pro takový typ auta, tak si myslím, že bych potřeboval vědět, jaké tam jsou rozměry. A jelikož tam je obrovský zavazadlový prostor, tak já ho chci vidět. Ty mi vezmeš kameru, budeš mě točit a já to zkusím všechno teďka natočit. Jdeme na to. Jak vidíte, tak tohle je zavazadlový prostor v případě, že máte těch 6 míst, které Tesla Model X má. Já to změřím. Kdybyste tady chtěli teda něco dát, tak tady k tomu předělu je to 45 cm. A tady si myslím, že bychom mohli využít tu kapsu, která je docela velká. A tady to je, jako bych řekl, neuvěřitelných 127 cm. No, vy jste teďka měli možnost vidět takový malý detailní záběr na tuhletu sponu, která se takhle otevře a pod tím je další zavazadlový prostor. A tady je prostoru asi stejně, já to tam takhle změřím pro vaši informaci, 99 cm. A ještě vlastně k téhleté hraně je to dalších asi 44 cm. A tady je to vlastně stejné, jako to bylo v předchozí variantě. Když se podíváte na tu variantu, v případě, že máte tady tyhle dvě sedačky jenom vzadu a tyhle ty sedačky sklopené, tak vás určitě zaujme jedna věc. Kdybyste tady chtěli dát nějaká zavazadla, tak je pravděpodobné nebo možné, že v určitých fázích ta zavazadla budou putovat směrem do interiéru. Trochu mi to i jako vadí, musím říci. A ještě jsem zapomněl dodat jednu důležitou věc, že v úplně základu je Model X jako klasické 4místné nebo 5místné auto. 5místné auto. Pokud byste chtěli tady tyhle dvě sedačky navíc, tak příplatek je 200 000 korun. Já to se změřím k té sedačce vzadu. Tady to máme 116 cm. A teď si úplně nejsem jistý, jak to měla SQ7. 123 cm. Ale mám pocit, že to měla hodně podobně, tady tyhle rozměry. A zkusíme právě, protože už víme rozměr, který je i s touhletou kapsou, tak se pojďme podívat na rozměr, který je zase co nejmenší. To znamená tady mezi těmi koly. A to je 97 cm. Takže i kdybyste třeba chtěli Model X pro převážení nějakých předmětů větších, delších, tak to si musíte už teda určit sami podle sebe. Rozměry máte od nás. A ještě změřím poslední věc a tou věcí je tady tahle ta výška. A mně to nějak tak jako zhruba vychází na 69 cm. 69 cm je maximálně tady téhleté střeše, stropnici. A my se podíváme teďka v dalším záběru konečně na to, co se mi líbí asi nejvíc na X, a to jsou ty křídlové dveře. A já si sednu za sebe, nastavím si sedačku na sebe a sednu si za sebe, abychom viděli, kolik tam je prostoru. Takže teďka jsem si nastavil sedačku na sebe. No. Jo. To je drsný prostě, no. Tady je jako prostoru opravdu hodně. Nevím, jak to bude s tou, když se zavřou ty dveře, ale myslím si, a jsem přesvědčený o tom, že mě to jako nebouchne do hlavy, jo. Můžeme to vyzkoušet možná. Tady ne? Jo, ty krásy, já se bojím, normálně se bojím. No je to v pohodě, mám pocit. Jako místa tady mám nad hlavou dostatek. To je snad první auto,
nebo jedno z mála aut, kde mám prostě místo na nohy, místo na hlavu a jsem v pohodě. Sedačka, kterou tady vidíte, se dá ještě polohovat. Můžu si ji napolohovat směrem dozadu a dopředu. Můžu si ji takhle ještě zvýšit nebo snížit, sklopit nebo naklopit ten sedák. Jediné co, tak trošičku jako samozřejmě ty opěrky hlavy jsou takové relativně, jak jsou jakoby integrovány, tak vlastně mě už jako nepodpírají tu hlavu dobře. Nicméně, možná byste chtěli vidět, jakým způsobem se dvoumetrový člověk vleze na ty místa dozadu. Na to slouží tlačítko, které vidíte na prostřihovém záběru, které dokáže tu sedačku velmi pěkně, a to jsem se až jako byl překvapený, posunout dopředu a ještě sklopit. No, pojďme se podívat na to, ale jsem přesvědčený, že se mi budete smát a je to dobře možná. A to je dobrý tady, tohle ty materiály. No, tak jo, tak... protože já nemám rád ponorky, no. Au. Teď je otázka, jestli bych dokázal být až tak odvážný, že bych taky tohoto sedadlo dal zpátky, to nevím. Jako místa tady na hlavu... Ale není to tak hrozný, teda, musím říct. Jako na to, že to je prostě jakoby v vozovkách, nevím, jestli nouzová řada nebo řada sedadel pro děti, ale já teda zkusím udělat ten nejodvážnější krok z dnešního natáčení a sice dám si tu sedačku zpátky. No, dobře, tak jo. No. Dobrá. Takže vidíte, jak to vypadá. Ale ve finále jako asi by to šlo. Asi kdybych chtěl cestovat tady na 15 km, tak se to dá určitě. Z nějaké zábavy nebo z party, kdybych jel. No a já si myslím, že jste se nasmáli už dost. Dokonce jsem zjistil, že Lukášova příbuzná tady absolvovala cestu do Chorvatska a zpět. A ještě než se posadíme na sedadlo, které jim bude nejpříjemnější, to znamená za volant, tak se pojďme podívat na další zavazadlový prostor a ten zavazadlový prostor se nachází vepředu. Přední zavazadlový prostor má podle údajů výrobce 180 litrů. A je opravdu obrovský, musím říct si, že třeba oproti mojí trojce, teda je fakt jako velký. Na druhou stranu je to obrovské, velké auto a já bych ho teďka s dovolením změřil. To je těžký měřit, no, ale řekněme, že vezmu nějakou střední vzdálenost asi, protože on se svažuje. No každopádně je to určitě vždycky přes metr. Jo? Máte tady metr, tady v tomhletom bodě máte nějakých 45 cm. Mimochodem stejná míra, jako když si dáte ty sedačky úplně dozadu. Takže vlastně tady máte obrovský zavazadlový prostor číslo 3 a zase ono se to svažuje potom ještě dolů. Nicméně zase vezmu nějakou střední a tam bych řekl, že podle nějakého neměření je to nějakých taky 42 cm. Já si myslím, že jsme probrali úplně všechno. Zavazadlové prostory, moje zlomené nohy, přední zavazadlový prostor, jak se mi tam sedí, vzadu a tak dále. A teď si myslím, že je čas, abychom se šli projet, ale to uděláme asi až v druhém díle a mě bude velmi zajímat, jak si americký vzduchový podvozek poradí s českými komunikacemi.